mě potěšila už sleva na Appalachian Drifter z Damašku, ale teď se objevila velmi výrazná sleva i na dva liner locky. To se v podstatě splnil můj sen, protože já jsem tyhle ty nože od začátku obdivoval. Tyhle ty klasický clip pointy a hrozně se mně líbily. Vrátíme se k noži. Leštící ubrousek, samolepky, tady dokonce samolepka ve tvaru nože. Ježiš, to mít v nějaký šestý třídě na tašce nalepený, to bych byl v sedmém nebi. No pozdě. Krabička bílá, standard. Ale hlavně k noži. Já jsem si říkal, že to je skvělá nabídka už, když to bylo za plnou cenu. Ale teďka, když šli do slevy, tak to je úplně neuvěřitelná nabídka. Do slevy šel jeden z těch, to byl s tou cihlovou rukojetí, nebo burgundy rukojetí a damaškovou čepelí. A teď se přidali k tomuhle noži i dva modely s tímhletím line lockem a front flipperem, nebo palcovým flipperem, jak chcete. Originál název je front flipper. Jeden je v této fialové barvě. Ten mě až tolik nenatchnul, protože já, jestli nějakou barvu nemusím, tak je to zrovna fialová. Ale potom je ještě šedošedej. Vlastně to samé provedení, akorát, že místo té G10 tady tý purple je šedá. Trošku jiný odstín než ty karbonové bolstry. To je fantastický nůž, nádherný flipper, ideální velikosti s deep carry klipem. S různýma pojistkama, tady to jsou liner locky, díky tomu může mít ten front flipper, ten palcový flipper. Teprve minulý týden jsme si doplnili informace o oceli nitrové. Ona měla špatný osud, protože se jí chopila hnedka z počátku, nebo chopili italské firmy. Já pamatuju DPX, který z toho vyrobilo pár nožů a pak je poslali hnedka do slevy. Takže to té oceli neudělalo moc dobrou reklamu. Pak se na chvilku ztratila a pak se začala objevovat v nabídkách některých výrobců znova a teď se hodně objevila v nabídkách Civivy. Ona, to je skvělá ocel. Teď se mě podařilo ho otevřít i tím spodním chvatem. Dá se to. Takže obouručně takhle buď vytáhnou čepel, anebo já třeba prostředníčkem ho dokážu ze spoda otevřít. To je ocel, která je velmi podobná Sandviku, ale v něčem je trošku lepší. Je tuším malinko tvrdší, malinko nerezivější a líp brousitelná. Ona se, Sandvik se brousí špatně, podle mě. Já jsem měl kuchyňák ze Sandviku a ten klouzal po brousku. Tohle má být velmi snadno brousitelný nůž, ačkoliv například tady má tvrdost 59 až 61 Rockwella. Ale má se dobře brousit a má se dát vybrousit do velké ostrosti. To u každé oceli nejde. Takže vysoká ostrost. U takových nožů drobných, jako je tenhle ten clip point, to je fantastická vlastnost, protože co potřebujete od takového nože, když má takovouhle čepel, vlastně kolik třípalcovou? Potřebujete, aby byl extrémně ostrý. Taky má duťák, to je další věc, že má být ostrý a pronikavý. A to je přesně, proto je ta ocel k tomu určená. Perfektně. A že ho budete muset častěji obtahovat a brousit, to je daň za... Vždycky je něco za něco. Mně se to právě líbí. Já s broušením nožů nemám problém. Já si tady mám v podstatě všude brousky nebo svoji sadu Spiderko. Takže kdykoliv potřebuju, nebo když jdu třeba vařit, tak si vytáhnu ten nůž, kterým budu vařit a ten si obtáhnu během 2 minut a mám ho ostrý. Zrovna tak to dělám s EDCčkama. Pokud někam jdu, tak si to EDCčko buď přetáhnu jenom tady na pásku, který mě visí na zdi, anebo taky na té sadě Spiderko, anebo jen tak třeba jenom tyčkou keramickou. Tak já si myslím, že v tomhle případě, pokud to jde snadno brousit, pak by třeba ta keramická tyčka mohla úplně stačit. Mám chuť si tu ocel vyzkoušet a pokud bych si ji zkoušel, tak určitě asi na
tomhle noži, protože, nebo teda na, ne na tomhle, vzal bych si ten šedivej. A tohle je taková automobilově tunerská barva, to uvidíte, když si pustíte Rychle a zběsile, tak tam ty v těch prvních dílech tato barva je často k vidění, to je taková oblíbená pro to tunění aut třeba, kromě zelinkavý a žlutý a dalších barev. Takže pokud si tu ocel Nitro V budu chtít vyzkoušet, tak určitě na tomhle noži. Nebo na tomhle modelu.